Čau lidi, já vás vítám na kanále Life is Food a dneska bych vás chtěl přivítat u prvního videa z nové série, která se bude jmenovat Co na sváču. A co si dneska připravíme ke svačině? Pojďme si to ukázat. Takže k dnešní svačině si připravíme jablečno-mrkvový salát. Co budeme potřebovat? Bude to jablko, druhé jablko, mrkev, struhadlo a cukr. Je jedno, jestli budete mít cukr moučku nebo cukr krystal. Nemění to nic na chuti, já tady mám moučku, takže použiju moučku. První, co je, tak musíme oloupat jablka a i mrkev, tak pojďme na to. Suroviny už máme oloupaný, takže teď je bude potřeba nastrouhat. Jablka budeme strouhat na tom větším a mrkev na tom menším, takže pojďme na to. Takže suroviny máme už nastrouhané a nyní zbývá přidat poslední složku a to je cukr. Může tedy být krystal nebo moučka, já mám teda moučku. A toho cukru je potřeba 2 lžičky. Tak. A nyní už máme salát hotový a jediné, co s ním zbývá udělat, je promíchat všechny ingredience dohromady. Takže salát máme hotový, vypadá takhle. A jak jste mohli vidět, je to velice rychlé, nepotřebujete k tomu moc surovin a tohle by bylo všechno pro tohle první video z naší nové série Co na sváču. Doufám, že se vám tenhle recept líbil. Pokud máte nějaké nápady, máte nějaké tipy na zlepšení pro nás, nebo máte nějaké speciální přání, můžete to napsat dolů do komentářů. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like nebo odběr a můžete nás sledovat na Instagramu, kde jsme jako Life is Food. A tohle by bylo pro tohle video všechno, takže čau.